proto se vydala opět sem do Jiřetína. Byli jsme tu totiž i minulý rok na nácviku vánočních koled. Výjezdu se účastní i masmediální kroužek, který má za úkol nejen zaznamenávat nácviky školní kapely, ale i vlastní projekty. Ty víš, jaký je tvé čas. Dlouhá noc začíná. Já jasně slyším tvůj hlas. Betlém je Marie synka. Což jí zastavil se čas. Ježíšek na... Ta nás přivítala výborným jídlem. A velkými prostory pro nás věk XS-u. A pro naše další aktivity. Obrázku vstává v nás. To je, jeden zázrak zesta. Když uslyším kytary tón, půjde spolu zapálit lampion. Lampion to krásná lampa jest, uspí to celičký svět. Pak řízek a chlapa si dám a k tomu si koledu zaspívám. Když jsem hrál na kytaru, ticho, spadla na mě lampa. Viděla jsem mánoční hvězdu a za ní jel Santa s kaprem a řízkem v ruce. Nejspíš se připravuje na Vánoce. Přál jsem si pěkný dárek. Místo toho mám jen pár. Takže na mě zapomněl, hovno jsem z Vánocí. Jednou jeden chlap na kytaru hrál, přitom řízek žral a tak si liboval. Paní kapela tvrdě trénuje a my věříme, že se to vyplatí.